cibule. Je to cibule. Jo. A jestli to neuznáte, tak uvidíte. Víš, jak aby to bude mít pálivý? Předtím to celý poblížej. Nesávý to vůbec, jo a všichni máme splněno nastat s knězem, jo? To je kněz. To mohlo, ale bylo by to pěkně nefér. Pauza na oběd. Stupal jak svíňa. Já ani tak nevadí, no. Já mám rád kolegy, ale je celý padlo. Když to budeš ukousovat, tak budeš díl cenit tu chuť. Ale díl proč umírá? To lepší, jo. jak to kouše. Já chci důl víc. Je poslední? Ne. Jo, jdem si do voka. Hej, to je dobrý, no. Máš ruce od cibule a otíráš si oči. To je tajný trik, jako to. Závěr, co jsme dojeli před... Jo! Jo, to je pro něco. Ček se to To stejně furt bylo horší, to se to vytrvalo. Jo. A pojď. Okay, jo, super. Přežil.